Nazdár. Ještě tady jde asi 6 hodin ráno a my vyrážíme na moře obojovat krásy přírody. Kdyby se vám zdálo, že mám opálený brýle, tak se vám to nezdá. Včera jsem hodil slušného slepičáka na pláži a jsem jak rejše. Celý. Zastávce a jdeme se potápět ke korálům, tak uvidíme, jestli to bude rozdíl oproti El Nidu. Druhé stanoviště, měli bychom tu vidět 100 000 sardinek. Přátelé, kamarádi, tohle to byl masakr. Jsem už po několikátý v Ázii, ale ještě nikdy jsem nebyl u Barbra tady. Což je škoda, což je chyba, a když jsou ty Vánoce, měl bych to napravit. Jdem se nechat oholit. Tak a může být na diskošku. Celkem slušně mě oholili. Měl jsem masáž vrchní části těla, což jsem si náramně užil, protože jsem všude spálený. A stálo mi to 75 korun. Za 5 káčů jsem si tady koupil banánový spring roll. A je to dobrý dezertík.